Narodila se před 33 lety ve větnamské Hanoji. V pěti letech se ocitla se svými rodiči v České republice a má za sebou dětství, které by si nikdo z nás za rámeček nedal. Otec alkoholik, velmi tvrdá výchova mámy a náhradní rodina. V 15 letech se osamostatnila a od té doby žije v Praze. Vystudovala scénografii na Pražské damu, stihla se jednou vdát, jednou rozvést, ale lásku ve svém životě má. Kostýmní výtvarnice, scénografka, kavárnice a herečka Hataň Špetlíková. Dobrý den, Hataň. Dobrý den, moc vás zdravím. Já vás taky. Jak se máte? Hekticky, dynamicky, tak jak si zasloužím <laughs> Když se teď zpátky podíváte na svoje dětství a na nějaký, co si pamatujete, ještě třeba poslední rok v Hanoji, na co si vzpomenete? Tak to byl pro mě strašně těžký rok v tom, že jsem neměla mámu, že máma vlastně odletěla dřív do Čech, aby uh, protože tady měla jako přímou rodinu a jako její záměr bylo jenom uh, přiletět, přivydělat si peníze na vlastní lékárnu a zase odletět a prostě uh, jak se říká, že člověk mění, Bůh mění, tak prostě se to seběhlo všechno jinak a já jsem ten rok byla ve Větnamu s otcem, který nebyl příliš jako uh, citlivý ve smyslu, že by, já nevím, chápal nějakou dětskou psychiku, takže on třeba si dělal spoustu krát jenom legraci z toho, že je, hele, tamhle letí máma, nebo um, nebo prostě řekl, no, když nesníš tady polívku, fot, tak já si vemu uh, prášky nebo sprej proti komárům a otrávím se, a budeš tady sama. Takže jako by... <laughs> můj táta byl v těch věcech opravdu jako hroznej. Takže tohle bylo určitě těžké, ale já dneska vidím spoustu Větnamců, kteří volí, ať už nemusí. Nechci to teda jako házet do jednoho pytle, ale často třeba posílají ty děti do Větnamu s tím, aby se naučili čes... větnamsky, teď zpětě větnamsky. A... Jako odsud? Od Z Čech? Z Čech, anebo třeba uh, tady mají špatnou ekonomickou uh, situaci, takže třeba si nechají jednoho, aby si ulehčili, a toho třeba staršího pošlou do Větnamu, a aby je třeba tam vychovávali prarodiče a aby to bylo levnější. Takže tady ty věci si myslím, že třeba mm, mnohdy ta větnamská komunita nebo ti lidé nemají moc potuchy o větnamské, eh, o, o dětské psychice, o traumatech, o tom, co způsobí odloučení vlastně matky a dítěte. A já to nemůžu jako zpětně soudit buchví, jak by se člověk choval, kdyby k tomu byl jako donucený. Teď nemusíme chodit daleko, určitě teď jako Ukrajina, že jo, tam taky člověk, lidé teď musí volit jako strašně eh, těžký rozhodnutí ale jako pokud bych nemusela, tak já bych opravdu tohle svým dítěti neudělala. Neudělala bych to sobě, asi bych nechtěla. Byla jste šťastná, když vás táta vzal za mámou do České republiky? Jo, to uh, pak bylo v plánu, že jsme měli teda přijet všichni a pro mě uh, to bylo asi to nejdůležitější. Já jsem vůbec nevěděla, do jaký země jdu, proč. Já jsem jenom věděla, že jdu za mámou. A to vaše štěstí usadilo se ve vás nebo ho něco narušilo? Když to... dřív jsem ty věci říkala s pořád s mírnou bolestí. Ale dneska už to tak není. To jsem teď chtěla říct, no, že, že už ty rány jsou třeba zhojený a že už nebolí. Nicméně jako malé dítě jste zažila rozvod rodičů, to jsou věci, které se dají dohledat ve veřejném prostoru. Mm. A táta bojovala se závislostí na alkoholu. Mm -hmm. Co s tímto malé dítě? v tu chvíli může dělat, nebo co jste s tím mohla dělat vy? Snáší to, nebo, proti, nebo se snaží proti tomu nějak uh, ohradit, volat třeba nějaké SOS? Myslím si, že tak malé dítě je prostě odkázáno na dospělých. Mně bylo v, tý, v té době pět nebo šest a uh, ti rodiče prostě... Mm, to byl opravdu velmi divoký rozvod od zapalování si aut po prostě domácí násilí, který jsem byla mnohdy svědkem. Bylo to tak, že jeden mě před druhým se snažil ukrýt a uh, využívat mě jako, jako um, vlastně manipulační nástroj vůči druhému. Že třeba otec pořád říkal, že mě odvede zpátky do Větnamu tak máma mě dala do nějaké třeba německé rodiny, kde jsem strávila x měsíců. Um, táta mě zase vodil po hospodách několik dní, že třeba máma nevěděla, kde jsem a tak dál. Takže... A co jste mm. si v tu dobu myslela, vy? Mm. Co jste si myslela, že se děje kolem vás? Nechtěla jste z toho pryč? No určitě, ale jde o to, že tak malé dítě nevidí úniku a jediný vlastně, co je pro něj tu chvíli jako uh, Bohem je ten rodič, kterého se míň bojí. A to byla máma v té době. Ono se pak ta situace trošku změnila, ale, ale v té době to byla máma. Takže já jsem viděla toho tátu jako násilníka v té době a tak dále, ale prostě už je to jako dávná minulost a myslím si, že oba dva za, jako dneska. Hmm, Jakože ani se nemusíme bavit o nějakých, jestli existují vůbec jako příští životy a nějaké karmy, ale já myslím si, že už, už teď se uh, jako si nesou nějaké následky za to. Můžu mít jednu osobnější otázku, Hatajn. Když mluvíme o tátovi a o tom, mm -hmm. že násilí bylo a byla jste ho svědkem, vztáhl někdy ruku na vás někdo z rodičů? Uh, ano, ale... Nemyslím si, že by to bylo jako překročení nějaké hranice, že jako občas jsem opravdu dostala na nebo když má mě ujeli nervy, tak jsem dostala jako jo, nějakýho lepáka a tak. Ale myslím si, že to opravdu nebyl problém mého dětství. Jako, že tam spíš ta psychická stránka byla jako mnohem, mnohem drsnější. Měla jste někoho, komu jste se mohla svěřit? Byť by to byla třeba hračka jako děti, že, že, že si kreslí svoje osudy. Měla jste někde něco nebo někoho, komu jste se mohla svěřit? Nebo jste s tím byla sama? Já jako dítě jsem, jako malé dítě jsem to nepotřebovala, jako uh, to někde ventilovat, ale později ano. Myslím si, že jako moje nejbližší sestřenky, bratranci to věděli, věděli, že to nebylo jednoduchý. Hmm. Takže jako kamarády, denník jsem si psala hodně. Když vás maminka dala, vlastně ve smyslu vás zachránit před tátou, tak vás dala do té náhradní rodiny. Pokud vím, tak to byl Chomutov. Jo, jo, my jsme žili ve spoustu... A dala vás tam zřejmě proto, že budete v bezpečí. Ale podle toho, co já jsem se dočetla, tak ani tam to teda bezpečí nebylo. Kde jste se to odstla? <laughs> no, oni se ke mně chovali jako hezky, to ne nemůžu. Já vím, že když jsem o tam teď odcházela, že ta paní e, hrozně plakala. Pán byl Čech, paní byla Němka a oni nevím, jestli měli vnoučata, ale těch několik měsíců jsem tam byla jenom já a táta o tom nevěděla, chodili mě navštěvovat vlastně uh, tety strajdové. A já jsem vždycky chtěla jako vodejít s nimi. A uh, ten, ten pán nebo děda se mu jako říkala v té době, tak uh, taky prostě jako nebyl úplně nejcitlivější a volil variantu, takže jako si vzal pistoli, byla to asi nějaká. Já nevím, co to mohlo být, jo, ale asi tím nikomu nemohl ublížit, ale já jsem se toho strašně bála. A on prostě střílel do stropu, aby všichni odešli a, a, tímhle s tím jako je zahnal. A samozřejmě ve mně to jako způsobovalo jako dost hrozný stavy. A pak bylo ještě vtipný, že jsem se tam naučila částečně německy, že jsem se musela vždycky modlit v Němčině večer a tak. Ale přesto všechno se opravdu o mě starali jako hezky. A už jsem ty lidi nikdy v životě neviděla, i když bych jako ráda, ale už je to tak dávno, že nejsem si jistá, jestli ještě žijí. No. Zažila jste někdy v tu dobu sama pocit, že kvůli tomu, co se kolem vás děje, že byste tady třeba radši nebyla? Že už to prostě nechcete? Že už to nesnesete? Ano, měla jsem, měla jsem jako určitě spoustu tady těch fází a vln a někdy uh, jako někdy mám pocit, že se nemám jako, k čemu vrátit, k, tý, k té jako nějaký jako pohodě, k tomu jako najít nějaký vnitřní klid, protože jsem ho vlastně nikdy nezažila a musím si ho um, jako, snažím si ho vytvářet teď sama. A ale stejně že z toho uh, normální člověk má že to to starostné dětství a pak teprve jde do toho dospělého života a já vlastně jsem mezi tím někdy toho mám tak plný zuby, že se říkám, že jsem mezi tím neměla ani chvíli jako přestávku, kdybych uh, mohla jako vypnout, ale na druhou stranu uh, jako nestalo se mi, žiju, nestalo se mi nic až tak hroznýho, nikdo mě neznásilňoval a prostě pořád žiju v zemi, kde je mír a demokracie, takže jako já za to děkuju. Ten pocit bezpečí. Každý psycholog a psychiatr řekne, že to je to podstatné pro dítě, uh -huh. aby se mohlo správně a zdravě vyvíjet. Uh -huh. Tak ten vy jste neměla. No, však já nevím, neříkám, že jsem úplně zdravý jedinec. Jako ten jste prostě nemohla mít. Hledala jste si ho někde později? Mm mám pocit, že takhle různými partneři, takový ať už kluci, později, že uh, vždycky jsem jako, je to buď náhoda, ale vždycky uh, mý partneři měli nějak vlastně jako velmi stabilní rodinu a nějaký velmi stabilní zázemí, že jsem si nějak asi potřebovala jako uh, jako k sobě nemít takhle stejně komplikovaného člověka. Což říká jako jeden, jeden takovejhle jako rozbitý stačí. Já bych se vás ještě moc ráda zeptala na to, jak se ten váš vztah k mámě a k tátovi pak vyvíjel v čase. Mm -hmm. Protože táty jste se bála jako malá víc, pak mámy, tak mm -hmm. co s tím ten čas udělal? Jak se vaše vztahy vyvíjely? Máma potom, že jo, měla novou rodinu, ale myslím si, že uh, myslím si, že obecně spoustu vietnamců uh, nebo spoustu vietnamců, kteří tady, já nemůžu kteří tady žijou, uh, tak. Uh, mnohdy jako postihl podobný osud v tom, že jsou velmi frustrovaní, že měli třeba nějaké uh, svoje sny, že měli nějaké uh, svoje profese, kterých se museli vzdát a najednou jsou tady z nich všichni prodavači. A to obnáší strašnou frustraci a oni třeba nemají stejné podmínky, že by třeba se mohli o tom bavit s profesionály, s psychologi, s kouči a tak dále. Takže vlastně mnohdy si... Jak to myslíte, nemají stejné podmínky? No tak, protože je tady jazyková bariéra. Aha. No a, a možnosti je spíš to správný spolu. Nemají ty možnosti. A takže tu frustraci nějak neřeší. A vlastně se třeba mým mamce rozjela hrozně moc deprese. A to samozřejmě jakoby způsobilo, my jsme dlouhé léta nevěděli, že jde o depresi, způsobovalo to prostě různé ataky, agrese. Uh, jo, že jsme prostě za, za ten život, vlastně za ty rozhodnutí, který prostě udělala ona, ačkoliv třeba opravdu měla smůlu, tak uh, to hodně přikládala nám, když říkám nám, tak říkám mě a třeba sestře. Jako, že vás z něčeho vyněla? No, ze všeho. Z ze svého neštěstí. No, no, no. A tak prostě ta frustrace vyústila uh, v tu nejtěžší stupeň vlastně deprese. A, uh, a to opravdu, jako jsme měli roky, kdy to bylo totální peklo. A dneska se na to dívám tak, že najednou, já jsem měla před, dlouho jsem to řešila, i, i jsem se že jo, o tom vlastně bavila poprvé veřejně v rozhovoru v časopise, Uh, kde jsem na to měla strašně moc reakcí, ale opravdu strašně moc od Čechů, od Větnamců. Měla jsem reakce, že děkuji za tenhle rozhovor, a třeba od Větnamců, že jako díky tomu si uh, vlastně sami přiznali a pojmenovali si věci, které se báli si sami přiznat a sdílili třeba podob, podobný osud nebo mm, nebo mi psalo třeba spoustu Čechů, že si uvědomili, že to není jejich chyba, že jeden z jejich rodičů je taky alkoholik. A vlastně to mělo velmi dobrou odezvu, ale ne z mé rodiny. Jakože z mé nejbližší rodiny přišel ohromný soud, že takové věci se neříkají do novin, že takové věci se prostě neříkají veřejně. A vlastně já jsem opravdu, ten tlak byl tak velký, že mě to strašně mrzelo a až jsem si jako kladla otázku, jestli opravdu já nejsem ta špatná, že jsem to jako řekla. A pak jsem si musela tu otázku klást znova a znova, až jsem vlastně si řekla, pro Boha, ne, já mám absolutní právo o tom mluvit, jako vy jste nezažili ty traumata. A jestli k tomu kdo co může říct, tak maximálně to, že tomu nerozumí, protože v té situaci nebyl. Nebyl v situaci, kdy prostě si musel hodit tříkolku přes ramena, kterou neunesl a běžet prostě stovky metrů před svým otcem nebyl prostě v situaci, kdy jako v noci se bál jít na záchod, aby nezjistil, že jsme doma, tak jsme chodili čůrat do lavoru. Takže jako nikdo nemá právo mě říkat, jak já se mám vyrovnat se svými traumaty. To je výhradně moje právo. Takže uh, jako pak člověk vlastně díky tady těm věcem musí neustále otevírat uh, tyhle otázky a odpovídat si je uh, v sobě, jestli je to správně nebo ne, a, a to bylo jako, já už nevím, třeba rok a půl zpátky, nebo, nebo kdy, možná dva roky. A od té doby prostě jsem udělala nějaký progres, a ačkoliv a, o tom dneska takhle mluvím, tak to opravdu už není s nějakou, s nějakou jako výčitkou, protože já jsem tuhle zažila meditaci, ale tak silnou kdy uh, jsem dlouho nebyla schopná odpustit těm rodičům, ale najednou mi to tam samo přišlo, kdy jsem vlastně, najednou mi ten hlas prostě řekl, ano, mami, odpouštím ti, děkuju ti za všechno, nesoudím tě za nic a kdykoliv budeš potřebovat pomoc, tak ti pomůžu. A tohle mi přišlo i s tátou, s tím, že jsem si říkala, kdykoliv budeš potřebovat pomoc, tak ti pomůžu, ale neublížím si. A najednou to ode mě jako o, tak nějak, že dneska opravdu jako jim se snažím pomáhat tak, že si říkám, o, že to je moje volba, že já si volím tuhle roli, jaký chci dělat, ale nemusím. A že chci, jed, vím, že jednou budu mít děti, ráda bych je měla a chci o, být příkladem pro ně. A to, jak se chovali rodiče, tak to je čistě jakoby zase jejich zodpovědnost a dneska i třeba můj táta už je velmi nemocný a je slepý a vlastně jako i mě samotný se poslední dobou stalo tolik věcí, ať už je to rozvod, ať už je to uh, covid, jo, kdy třeba jsem dřív mámu odsuzovala za její opravdu jako šílený rozhodnutí, co se týká jako podnikání a rodinného biznisu, že dneska vidím, že někdy se opravdu můžou stát věci, které člověk nemůže ovlivnit. A když vidím toho tátu, jak je dneska slepej, tak samozřejmě neomlouvám mu všechno, ale říkám si, jak, by, jak bych se já chovala v jeho situaci, kdybych na mě byl jako takový tlak té rodiny, že je prvorozený syn, to, že je vlastně odkázaný na ostatních, že vlastně má velmi velmi špatný zrak, protože to je dědičný, že je tam degenerace sítnice. A že když prostě nemohl být úplně tím plnohodnotným chlapem, že potom tam musela být obrovská frustrace, která se spojila s alkoholem, s alkoholem a to už je taková, jako to už se roztáčí taková spirála že je opravdu těžký se z toho dostat ven. A dneska se na to snažím nazírat už takhle a vlastně snažím se nic nesoudit. Máte Hatajn oporu ve svém současném partnerovi? <laughs> Veliko. I v těchto věcech? Veliko. Ano, stojí za vámi? Protože vy skutečně jste velmi rázně ukročila od těch zvyků ve vietnamské komunitě. Svojí otevřeností, svým jednáním, svým chováním. Takže máte jeho podporu? Mám jeho úplně 100% podporu. Já bych ještě možná pro diváky uvedla to, s kým žijete dneska, nebo možná řekněte sama. <laughs> já, jo, tak můj uh, partner se jmenuje Artur Sněgon, je biolog a uh, je zakladatelem organizace Save Elephants, která už působí víc než 10 let v Africe, takže se tam věnuje ochraně přírody a uh, já se snažím ho v tomhle podporovat a je to pro mě taky jakoby otevření úplně uh, nového tématu, nové problematiky a uh, taky i skrz tady to vlastně najednou nazírám na ty své problémy jako uh, méně důležité. Zvažovala jste někdy, že byste šla za ním, protože on dlouhou dobu žil v Africe, a mám pocit, že on je teď zpátky teda, <laughs> ale kde vlastně jako, kde byste ráda žila nebo jak byste ráda žila? Mm -hmm. Já jsem si zažila dětství, kde jsme neustále cestovali a neměla jsem žádný domov. Viděla jsem uh, své rodiče, jak neměli žádný domov. A já mám pocit, že já mám tak strašně velkou absenci toho domova, že um, když vidím na svých rodičích, oni občas... Uh, jako mi vyčítají, nebo mě a Sekře, že jsme jako ztratili kořeny, ale pravda je taková, že my jsme velmi dobře tady zakořenili a že ti, co ztratili kořeny, jsou trošku on, oni. A je mi to líto, protože oni uh, už ne, jako nikdy úplně nezapluli do té české komunity, společnosti, protože přece jenom je tady jazyková bariéra atd. a tak dál, ale úplně, plně nerozumí té české společnosti. Ale stejně tak nerozumí té větnamské. Oni jsou tady v nějaké bublině té větnamské komunity, která vlastně se zdá být velká, ale je, je docela malá. jo. A ten Větnam se ohromně vyvíjí. A, a když to řeknu, tak, tak já znám Větnam lépe než oni. Já jsem procestovala jako kde co. A oni tam vždycky třeba jezdí jenom, když mají nějaké povinnosti. Takže vyhledáte ten, nebo byste no, no, ráda no, zakotvila. No, takže já jenom tím chci říct, že uh, jsem měla to srovnání uh, lidí, kteří šli pryč ze své země a uh, žijou tady v takové, jako v takové bublině nebo nemají, nejsou tady tak zakotvení. A já já si tady vlastně ty kořeny a, a buduju vlastně odmala. Mm, přátelství, kontakty pracovní a v té Praze jsem jako nesmírně ráda a je to pro mě jako domov. Ráda cestuju, ale jako opravdu se tady cítím být doma. A vím, že Artur, on je zase takový, jako on, on mluví devíti jazyky a on je jako všude zdejší, ale dokážu si představit, že bychom tam měli nějaké zázemí, že bychom tam s rodinou třeba odjeli na část roku za ním, ale nedokážu si představit, že bych tam opravdu žila. Hlavně já nic neumím, co bych tam dělala. <laughs> bych asi učila končany vařit. Nebo... <laughs> Herečka. <laughs> to nevím, no, co bych si tam zahrála. Já mám poslední otázku, Hatajn. Říkáte, rodině se nebráníte. Takže když se s vámi rozloučím slovy, že vám přeju brzkou rodinu, <laughs> tak uh, nepřestřelím? <laughs> Plánujete ji? <jí. laughs> Uh, ne, určitě nepřestřelíte. Uh, já už si netroufám nic úplně jako plánovat. Tak je to, je to samozřejmě nějaká moje, jako nějaké moje přání. Zároveň jsem si vědoma toho, že je nás na planetě hodně a že uh, těch dětí v dětských domovech je taky hodně. A že uh, s mojí pracovní vytížeností nevím, jestli bych dokázala mít i víc dětí. Jako někdy mám pocit, že už to jedno dítě, jakože už jsem to trošku propásla, ale jako hrozně ráda bych měla jako rodinu a hrozně ráda bych i adoptovala jedno dítě. Tak já vám Hatajn přeju, ať vyjde, co si přejete, ať jste obklopená bezpečím, štěstím, ať funguje kavárna a hodně hereckých příležitostí. Moc krát děkuji za rozhovor. Děkuji, děkuji za pozvání.